Přeji vám krásný páteční odpoledne. Jsme na kurzu a probíráme tu listopadovou kontrolu umístění izolátoru, kontrolu vlastně toho, aby nám ty včely seděly tak, aby ten izolátor se nacházel na středu. Už jsme tady prošli tady tyto landstrotové úly a určitě zítra donahrajeme, nebo se teď podíváme i na Bčka, který tu máme, a nebo na 39, 34. Právě tady byli kluci odvedle, kteří byli svědky toho, jak jsme tady naaranžovali ty různé způsoby zabezpečení prodyšnosti toho včelstva. Včely se tváří velice pěkně, teď už to bude rozrušené, ale v zásadě máme několik variant. Buď tu variantu, že to plátno položíme sem navrch. Ptali jste se i vy, tuším, že je tam 340 mg gramáž, jo, teď mě neberte za slovo, a jedná se o tkanivo s jutou, jo, vidíte, že už je zaentlované. Takže buď to tímto způsobem, včely takhle neseděly, to je teďka po vlastně rozebrání, tyhle jsme stáhli na 2+2, o tom si za chvilku povíme, a byl tam ten rám a na tom byla ta textilie. Všechno suché, s tím, že tady jsou ty 3 otvory otevřené. A tam ten vzduch proudí pod tu střechu, která, když je takhle, tak to tam uteče. Máme právě ve Střílkách 2 včelstva, kde kluci nahlásili, střecha je úplně natěsno a už se objevila ta vlhkost. Tady máme druhý způsob, kdy je to ta klasika. Tady třeba nemáme, toto jsou naše z Kovářova Kobyla chodí bosa, takže ty starý typy mám já. A tady je klasika, kdy tkanivo je položené přímo na včelstvu. Zase jsme je dávali na 2+2, což je dohromady 1, 2, 3, 4, 5, 6 uliček. Mně to stačí. Ono je to skoro 7, protože v tom izolátoru je včel daleko víc než na jedné uličce. Jo? Jo. A to jsou ty hodný, ty nebodavý. To jsou ty křížený, žlutý, vidíš, ta bakfaská, to nebodá. To se zase můžu dát zpátky. Tak, takže tady máme tohle. I tady se nám to jeví jako velice dobré, že dojde k odvětrání. Máme jedno stanoviště přímo vedle bažiny doslova, ve Ždánickém lese, kde máme ještě i při téhle konstelaci problém a budeme si nechávat na stolárně od kolegy vyfrézovat ještě tady 4, vlastně frézou asi 6 tam vyjde, nebo 4, vyfrézovat 4 drážky, aby to tam ještě odvětralo, než to dojde k tomu víku, protože ty víka nemáme všude. A nejvíc to nahrávám kvůli tomuto, kdy tady byla ta plechová střecha, ať by byla plechová nebo polystyren, to je jedno, položená přímo na tom a tady už je vidět, že to plesnivilo. Takže takováhle, byť je to vlastně dole, tady jsou pěkný včely, tady se nám trošku rozlezly, nebudu to otevírat, ale jsou černý 3+3, no 2+3, opravdu krásný, a krásný teplíčko z nich jde, jo, jak jsme to tady rozdělali, jo. Takže tímto způsobem se to nehodí. Nechávám to takhle, prosím vás, zase, kdo chcete rýpat, máme tady ještě 2 dny kurzů, 2 dny ještě, takže aby jsme ukázali i těm ostatním. Co tady dál děláme? Kyblík se vzorkama. Takže bereme vzorky na nosemu, píše se číslo, Ačko je rok 2024, 121 vzorků, určitě se jich vzalo už daleko víc. A plus budeme brát druhý kyblík, tady, vzorky vlastně z dovezených včelstev na viry. Jo, tam, kde právě máme větší napadení, tak tam právě zkoumáme a spolupracujeme s různými výzkumníky, aby jsme prostě tomu trošičku pomohli. Takže to odebíráme.